Já jsem v roce 93 ještě proti Vsetínu hrál jako 40-letý hráč, tenkrát co by trenér Klavna, tak jsem proti ním nastoupil za Beroun. Tak vím, že jsme tenkrát s nima prohráli doma 0-2 v Berouně. No a už tenkrát byli dobří, samozřejmě to mužstvo, když potom postupovalo, že jo, tak tím, že teda na tom Setíně byly finance, tak se zkvalitnilo a já nevím, já jsem tu nabídku, když to řeknu tak, tak jsem ji dostal v roce 96, jsem přišel na Vsetín, takže tenkrát zrovna to bylo taky takový zamotaný, já jsem Kladno se nedovedlo vyjádřit a tak jsem potom začal schánět zahraniční angažmá, byl jsem těsně před odchodem do Itálie, kde jsem měl podepsat v Brně smlouvu s Italama a tenkrát mě volal pan Mařák, mě volal, jestli bych neměl zájem trénovat Vsetín. No, takže pro mě ta věc měla jasný směr, já jsem prostě se potom jsem se nasměroval jsem se na Vsetín, jako já když to řeknu tak, tak jako pro mě to byly ty úplně nejlepší leta, který jsem v trénování prožil. Jako už asi nevím, jestli ještě něco takového zažiju podobný. Sice úspěch jsem předloni zažil se Slovanem Bratislava, kde jsem vlastně trénoval juniory a byl jsem vlastně potom dosazen do namužstvo první, vyhrál jsem slovenského mistra, ale jako to nadšení a prostě ta srdečnost z toho úspěchu byla největší v tom Setíně. No. Tam to prostě, ty lidi to tam tak prožívali, tak blízko a jako ten... Já jsem se tam cítil fakt výborně, no, v tom Setíně. Tak já jsem zase už jsem věděl a už se to říkalo, že v tom Setíně jsou finance a viděl jsem ty hráče, kteří tam přicházejí, že jo, měli už v té době, když postupovali, tak už měli Sašu Jaškina, pak hned sehnali Galkina, sehnali Sršně, já nevím, ty kluky, co tam hráli, ten obránce z Hradce Králový, ten všecko Smeták a tyhle, to byli kluci, kteří už nosili značku kvality, jako já si myslím, že pak už to bylo na citlivosti, já myslím, že těch hráčů vždycky tam chtělo hodně. Jako určitě tu první sezónu ještě to zůstalo na takový ty Mirabaros, že jo, Jenáček, takže to byly takový ještě ty nosiči vody, no ale dneska, jako samozřejmě, dneska to vím, že prostě ty začátky samozřejmě byly skromnější, ale pak už se tam mohlo v těch jménech vybírat a myslím si, že to bylo jenom na citlivosti, jak to mužstvo postavit, jako aby to hrálo, aby to prostě mělo takovou tu soudržnost, takovou tu, aby ty dneska kolikrát někde jsou mužstva a prostě to ne... Ty hráči nepasují, nemají role, tak to bylo, myslím si, že tenkrát, když to dělali Štefl s Husičkou, tak měli proto cit pro ty hráče a dobře měli jakoby zmapovaný. Když jsem tam přišel, tak samozřejmě, že nějaký obavy jsem měl, jako, že prostě to, ale tak já jsem na tom, v tom Setíně jsem nezažil nějaký takový, aby dělej tohle, nebo to, vždycky jsem tam cítil takovou, jako, že mám volnost, že prostě můžu pracovat tak, jak, já myslím, že já, co se týče mě, tak akorát jsem trošku, já jsem takový, že to, co si myslím, tak říkám a říkám to docela hned, ne, nikde to neskrývám, takže myslím, že na takovou, že jsem chtěl měřit všem stejným metrem, takže vlastně v tom druhém roce, když jsem tam působil, tak jsem byl odvolaný. No. Jakoby se vztahem k nikomu jsem problém neměl, akorát, že někdy možná ta moje taková ta interpretace k těm hráčům byla taková hlučnější a možná, že si někdy mysleli, že už se nepotřebuje učit. No, tak je moje takový, jakože, že chci ty hráče motivovat a chci je prostě dokopat k lepším těm, aby byli lepší. No. Možná někdy to nepochopili, jako
Já vím, že třeba konkrétně s Tomášem Sršňem jsem měl vždycky problém, jako že Tomáš moc se mu nechtělo do nějaký obratnosti takový, kterou já jsem tenkrát už propagoval. Dneska je to trenér, když Hudler, taková zajímavost, když Hudler slavil Stanley Cup a měl ho v Prostějově, tak jsme si tyhle věci vyříkali, jako jsme normální lidi, takže se z nás stali normální přátelé, který prostě tenkrát to bylo tak vyhrocený, že jsme spolu skoro nemluvili. Teď to je všecko zapomenutý, já si myslím, že i on je normální kluk, jako, který měl skvělý, já si myslím, že ten Vosa byl jeden z těch vsetínských velikánů, který tam hráli, a to nic nemění na tom, že třeba teďka o něm říkám, jak třeba nějaký ty problémy, že se mu nechtělo bránit a tak dále. Prostě to tak bývá v tom kolektivním sportě, že prostě někdy to neto, no ale tam to došlo dost daleko, no, že tenkrát oni vlastně uznali za to, že prostě já už jsem tam taková jakoby rušící element, že jo, a nechali tam tenkrát Zdíšu, no a Zdíša s nima stejně ten titul vyhrál, jako protože to mužstvo bylo silný, no, jako že tam akorát šlo o to, že se tenkrát možná mohla vyhrát i ta Evropská liga, že tam bylo o to kousek a tak dále, no, ale to už jako samozřejmě první, když to vemu po pořadě, tak po prvním titulu jsem byl v obrovské euforii. Samozřejmě, že to zklamání bylo, asi to přesně pamatuju, potom, když jsme vyřadili Slovan Bratislava, tak jsme doma prohráli s Českými Budějovicemi a oni mě v sobotu odvolali. Jo, jako, a jasně, že to zklamání bylo, jako, že prostě vlastně jsme vedli extraligu, porazili jsme Slovan Bratislava, ale podle mě tam bylo, tam už, když to teď budu odhalovat, tak už tam fungovala taková ta dopy, Čechmánek, Tonda Stavian, a ty tenkrát už měli svoje takové poradní právo tam, a oni viděli, že asi by se toho bývalo víc pokazilo, jako kdybych já býval s nima válčil s tím Sršněm a s tím Beránkem, než potom, že přišel Zdíša, ten to uklidnil, protože to byl vždycky takový, dej mu pámbu, lehkou zem, ale byl to takový klidový člověk, který konflikty prostě nikdy nevyhledával. Oni to vyřešili tak, že prostě pro klub to bylo asi to nejlepší, no, když to zpětně. To bylo snad ještě nádhernější, ten titul 2001, než ten první. Jako, to byly vlastně tyhle dva tituly, které jsem mohl slavit, a to bylo krásný. No. To prostě, tenkrát jsem trénoval tady na Slovensku v Martině a moc se mi jako tady moc nedařilo, a Štefl tenkrát mi zavolal, jestli bych nechtěl dělat seti. No. No samozřejmě, já jsem měl nastartováno hned, jako šel jsem do toho rovnýma nohama, no a tak nějak to mužstvo, když to řeknu, tak se mi podařilo zbláznit tady ty Pardavýho, Dopitu, já nevím, tam, kdo tam, Paroulek z těch hráčů, Stantěn, že, tak jako, to bylo krásný, no, to byl takový zážitek možná největší, možná v této 2001, že, protože ty kluci se opravdu semkli, to bylo tenkrát ještě kritická doba s tím, že tenkrát to Romana Zubíka dali do toho, do vazby, že jo, takže to vlastně už věděli, že to bude všecko dost špatný, a přesto ten titul jsme tenkrát vyhráli. Porazili jsme v semifinále, jsme porazili Slávii, si pamatuju, a ve finále od věkýho rivala pražskou Spartu. No to bylo nádherné. Já jsem nějak měl takovou, možná jsem měl na něj dobrý vliv, že prostě pořád jsem uměl říct prostě, hoši, to vyhrajem a budem všichni jako v historii, jo, jakože prostě to už nám nikdo nevezme, a oni se to nějak chytli a prostě to dokázali, protože to mužstvo se totálně rozpadlo, že, po té sezóně. To byla taková, jednak samozřejmě už
ty hráči tam chodili, už tam byla finanční síla, že jo, už mohli nabídnout, ale bylo to hlavně tím, že tam byla skvělá taková týmová práce, no, že tam to, já to řeknu, když to tak, to byla taková jedna rodina, no, jako i s tím okolím, i s těma fanouškama, že jo, zatím jsem nezažil nikdy tak nádherný prostředí, který dokázali tenkrát vytvořit diváci ve Vsetíně.